Kde to je, Natálko? Kde to je? A kde to je? Počátka. A ještě je zvířátko nějaký. Kde to je? Žába. Žába. A ještě? Kde to je? Žába. Žába. A ještě? Ještě žábu. A kde to je? Medvídek. Medvídek. A tohle? Kde to je? Kdo? Hele. Kdo to je? A chceš zabít. Hele, a to je? Kdo to je, Natálko?